2015 a jako první si vyhlásíme akrobatický rock'n'roll. Dovolte, abych pozval k předání předsedu Českého svazu akrobatického rock'n'rollu, pana Jiřího Hajse, a společně s ním poslankyni Evropského parlamentu, paní Michalu Šojdrovou, kteří budou hvězdy letošního roku dekorovat. A jak to dopadlo? Hvězdami roku 2015 v akrobatickém rock'n'rollu jsou Lukáš Fürst a Alžběta Sámová. Toto jsou hvězdy. A doufám, že pozvání přijme také jejich trenér. Vzácná to návštěva, pan František Večeřa, který stojí za úspěchem tohoto páru. A nejen tohoto páru. Františku, vítejte, ještě jednou hezký dobrý večer. Dámy pánové, Lukáš tančí s Alžbětou, nebo vlastně Alžběta tančí s Lukášem neuvěřitelných 13 let. Na nedávném mistrovství světa obsadili fantastické 5. místo. V roce 2014 získali titul vicemistrů na mistrovství Evropy, které vyneslo i toto ocenění. Dámy pánové, to jsou hvězdy roku 2015 v akrobatickém rock'n'rollu. Lukáš Fürst a Alžběta Sámová za doprovodu jejich trenéra Františka Večeři. Děkujeme. Děkuji předávajícím a myslím, že za vás, za všechny mohu požádat vítězný taneční pár, hvězdný taneční pár, aby přijal pozvání na taneční parket. Dámy a pánové, Lukáš Fürst a Alžběta Sámová. Lukáš Fürst a Alžběta Sámová. Tak to bylo podívá. Vedle zůstal pouze předseda Českého svazu